Tak, jo, to je ty, makr. jak se tam narvala do té děury, ty. Ona jak má ty drápy, že jo, a silný pačky. Prostě je neuvěřitelný. Vyhrabuje hrozně, ne? Tě v tom písku to jde, viď, to ale je parádní. Ale když, i prostě, když je to taková ta tvrdá hlína, úplně kamenitá, říkáš, jak to můžeš vyhrabat. Prostě můžeš. Co jsi tam našla? Tam se tam najde mrtvou krávu. Ahoj. Dobrý den. Čau tě, čunkáry. Asi mrtvou krávu. Vidíme. Kdo to je, pídělko? Pak je to tady vytřišlo. Říká, že počkáme na vás, že pojedeme. No a teď je tady s tím odpůjte. Uj, pídělo, hrabeš to k nám, ty, tíně.